Vítám vás u dalšího dílu pořadu Stay Pure. Nevím, čím to je, ale o rostlinných barvách koluje spousta mýtů, které mnohé odrazují od toho, aby je vyzkoušeli. Proto bych vám v dnešním videu chtěla některé z těchto mýtů představit a zároveň vám vysvětlím, že to s nimi není zas tak hrozné. Myslím, že s některým z těchto mýtů se někdo z vás určitě také setkal. Já jsem je slyšela v několika kadeřnických salonech, takže jsem nabyla dojmu, že se na nás kadeřnice a kadeřníci domluvili, aby jsme prostě ty rostlinné barvy na vlasy nepoužívali. Právě s tím souvisí hned první mýtus a to je ten, že rostlinná barva příšerně ničí vlasy. Údajně má ta rostlinná barva vlasy obalit nepropustnou vrstvou a s každým dalším barvením ta vrstva sílí a sílí, takže jsou nakonec vlasy úplně bez života, bez lesku, vysušené, zničené, lámají se, jako kdyby ta chemická barva vlasům nějak, kdo ví, jak prospívala. Samozřejmě rostlinná barva vám vlasy nezničí, ona je sice obalí takovou vrstvou, ale ta vrstva působí spíše jako ochrana. Je to vlastně jenom barevný pigment, který opravdu jenom změní barvu toho vlasu a nezasahuje do jeho struktury. Takže se určitě nemusíte bát, že by vám rostlinná barva ty vlasy zničila, že by byly lámavější. Spíše naopak jsou po ní vlasy mnohem lesklejší, zdravější, rychleji rostou, takže naopak opravdu ta rostlinná barva vlasům spíše prospívá. Další mýtus souvisí s tím, že s rostlinnou barvou na vlasy je příliš práce. Všude se sype, všude vám kape, div, že po každém barvení nemusíte zrekonstruovat celou koupelnu. V tomto případě opravdu hodně záleží na kvalitě barvy. Když si koupíte levnou barvu v drogérii, tak jednak máte ten výsledek barvení docela nejistý a jednak opravdu hrozí, že s tou barvou budete mít hodně práce. Naopak, když do té barvy trošku více investujete, tak máte jistotu, že ta barva vám chytne opravdu tak, jak chcete a hlavně, že si z ní umícháte opravdu hladkou pastu, se kterou se pracuje úplně stejně jako s těmi klasickými chemickými barvami. Hodně žen a dívek se nechce barvit rostlinnou barvou na vlasy kvůli nejistému výsledku barvení. V tomto případě je opět hodně důležitá ta kvalita rostlinné barvy. Čím kvalitnější rostlinná barva je, tím lépe chytá a tím jistější je také ten barevný výsledek. Takže když si koupíte světle hnědou, nemusíte se bát, že vám chytne černě. V tomto případě je ale také hodně důležité, abyste se minimálně 6 týdnů nebarvili chemickou barvou. Jinak se může stát, že vám ta rostlinná barva chytne třeba také do zelena. Ale když je tam dostatečně dlouhá pauza a máte opravdu kvalitní rostlinnou barvu, tak se nemusíte bát, že by vám chytla nějak jinak, než byste chtěli. Abych vám také upřesnila, co myslím tím, když mluvím o kvalitní barvě na vlasy, do které je potřeba investovat, tak určitě nekupujte rostlinnou barvu, která stojí pod 200 korun. Lepší je opravdu si za to trošku připlatit, takže ideální cena, bych řekla, je tak 250 až 300 korun. V takovém případě máte opravdu jistotu, že ta barva je kvalitní a že vám chytne dobře bez nějakých větších komplikací. Velice často narážím také na informaci, že rostlinná barva na vlasy příšerně smrdí. Ano, nebudete mít zrovna pocit, že se procházíte růžovou zahradou, ale pořád si myslím, že je to lepší, než když vám slzí oči, pálí vás nos a bolí vás hlava z té chemické barvy na vlasy. Ten smrad z chemické barvy mi přijde opravdu mnohonásobně horší než taková typicky přírodní vůně té rostlinné barvy na vlasy. Já bych tu vůni rostlinné barvy přirovnala asi ke slámě, někomu to voní i trochu jako zelený ječmen, ale když je vám ta vůně hodně nepříjemná, tak si do toho vždycky můžete přidat trošku nějakého esenciálního oleje, čímž tu přirozenou vůni rostlinné barvy trošku zpříjemníte. A poslední častý mýtus je ten, že rostlinnou barvu musíte nechávat strašně dlouho působit. Nevím, to možná bylo před 20 lety, kdy se s těmi rostlinnými barvami v České republice začínalo a dovážely se kdo ví odkud, možná z Polska. Ale v dnešní době už jsou naštěstí na trhu opravdu dobré rostlinné barvy na vlasy, u kterých vám stačí 3/4 hodiny, maximálně hodina. Delší dobu tu rostlinnou barvu na vlasech nechávat je opravdu zbytečné, protože pak už to máte na těch vlasech spíše kvůli regeneraci a ne kvůli barvení. Takže
hodinka vám stačí, což si myslím, že není zase takový rozdíl oproti těm chemickým barvám na vlasy. Tak jo, to by byly tedy ty nejčastější mýty o rostlinných barvách na vlasy. Když bych vám tedy měla doporučit nějakou konkrétní značku, u které máte jistotu, že vám žádný z těchto mýtů nehrozí, tak bych vám doporučila asi značku Vono. Já jsem těch rostlinných barev vyzkoušela na českém trhu opravdu hodně a zrovna tady u té musím říct, že máte opravdu jistotu, že vám chytne rychle, intenzivně, nemusíte se bát nějakého nejistého výsledku barvení a navíc se dá vybrat opravdu i z hezkých odstínů barev, což také o všech značkách se nedá říci, protože některé mají tu škálu barev poměrně omezenou. Tak jo, to by bylo pro dnešek všechno. Kdyby vás napadlo ještě nějaký mýtus, se kterým jste se ohledně rostlinných barev setkali, tak mi určitě napište do komentářů a já se k tomu třeba v budoucnu taky nějak vyjádřím. A v příštím videu si ukážeme, jak takovou rostlinnou barvu namíchat. Tak se zatím mějte hezky, ahoj!